Pánové, dneska jedeme do rodinného domu v Nebušicích u Prahy. Je to něco větší domeček, ale tak na to jsme zvyklí, ne? Čau. Čau, hoši, čau. Hoši, tak jdeme k sobě. Hele, jsme na místě. Jak vidíte, máme tu hodně práce. Každý ví, co má dělat. Jedeme jako tým, takže čistě, rychle a s výsledkem. Jdeme na to, hoši? Jdeme na to. Dobrý den, jmenuji se Dominik Sadloň. Dnes tu máme ukázkový příklad našeho balíčku, kde myjeme venkovní žaluzie, solární panely a hlavně okna. A ukážeme si, jak to my v Homewinu děláme. Na mytí oken používáme primárně stěrku, rozmývák, X mikrovláken, kýbl, saponát a také škrabku, například na omítku na skle. Mytí solárních panelů řešíme s přístrojem od značky Unger, který demineralizuje vodu s filtrem z pryskyřicí a poté s pomocí speciálního kartáče bezpečně umyjeme vaši fotovoltaiku. Jmenuji se Štěpán, v Homewinu jsem něco okolo 1 roka. Nejčastěji myju okna a žaluzie a nejradši mám, když jsem v pěkném prostředí a v takovémhle počasí. Tak, a teď jdu na ty nahoře. A jak jsme se sem dostali? Paní dostala kontakt na nás od své známé, vyplnila formulář na našem webu homewin.cz. My jsme si ji následně ozvali, domluvili jsme se a přijeli jsme. Máte právě vy také rodinný dům nebo byt? Nám to nevadí, my se o všechno postaráme, můžete nám věřit. Stačí se ozvat na číslo 732 253 401 anebo přes dotazník na našem webu. Budeme se těšit a mějte se, naschánou.